Krok 1. Vyjměte díly ze šablony. Krok 2. Rozložte strom na nečisto. Před nalepením si celý strom vyskládejte na podlaze. Uvidíte tak, jak bude vypadat a najdete ideální rozmístění. Krok 3. Zaměřte a nalepte kmen. Vyberte správné místo pro kmen a pevně jej přilepte. Na něj budou navazovat všechny další části. Krok 4. Pokračujte větvemi a rámečky. Po nalepení kmene postupně přidávejte větve. Krok 5. Dokončete detaily. Na závěr přilepte lístky, ptáčky a zbývající rámečky. Jak na montáž fotorámečku. Na zadní straně rámečku najdete přilepenou pásku fotokleber. Odstraňte ochrannou vrstvu a vložte fotografii. Pro připevnění rámečku na stěnu použijte přiloženou lepící gumu. Rozdělte ji na menší kousky a rámeček pevně přitlačte. Pokud má rámeček na zadní straně pinovou pásku, po vložení fotografií odlepte fólii a nalepte přímo na stěnu. Fotorámečky jsou dodávány bez skla a rozmístění rámečku na stěně je už jen na vaší fantazii.